Vítáme vás na předsezónní tiskové konferenci SK Sigma Olomouc. Myslím si, že nemusím všechny představovat, ale pro jistotu přece jenom odprava. Kapitán týmu Radim Brejte, sportovní manažer pan Ladislav Minář, trenér a týmu pan Václav Jílek. Dobrý den. A jsou připraveni na vaše dotazy a myslím si, že můžeme hned začít vašimi otázkami, takže kdo se prosím hlásí. Tak tím to bude tisku a konference ukončená. Ať pan dočkal, teda to vezme na se. Dobrý den, pánové, já začnu pana Mináře, jestli mohu komentovat aktuální dění, co se týče zájmu o Sigmu z americké firmy, v jakém je to procesu. Tak tady ten komentář je strašně jednoduchý a krátký. Samozřejmě my evidujeme, že se nějaká zahraniční společnost zajímá o vstup do našeho klubu, ale momentálně je stav takový, že já osobně jsem u žádné jednání nebyl, zatím žádné jednání neproběhla. Pokud budou probíhat, tak budeme potom chytřejší, takže teď je to v téhle fázi, že zatím k tomu nejde ani nic víc říct. Takže možný začátek. Mhm. Musím další dotaz. Michal Kvasnica. Jak jste vám poslán většinou, pane Mináři, až budete jednat teda? Budu mít překladatela, protože asi u takových těchto velkých věcí nemůže jedna nebo druhá strana komunikovat. Je potřeba, aby tam byl třetí člověk, aby to bylo seriózně předložené na všechny strany, aby to nebylo z jedné nebo z druhé strany zavádějící. A jak nějaký zkusky už proběhly na začátku ledna? Nevím o tom. Já jsem u žádné zkusky nebyl. Oficiální žádné jednání zatím neproběhlo, je v plánu v nejbližší době, ale nic dalšího k těmto věcem nemáme. Michal Muzikant. Dobrý den, tak možná bych teda začal cíle teďka do toho jara. Na pana Mináře nejdřív, jaký má cíle Ačko? No tak samozřejmě držíme se zatím v té první skupině, byli jsme tam i minulý rok, takže snaha a cíl je, aby jsme se v té skupině udrželi a pokud možno, když v ní budeme, aby bylo možnost dál hrát o další možnosti. Bavili jste se přímo i o poháre, je to jako cíl, před které jste třeba tým postavil? No tak pokud budeme do 6. místa, tak určitě bychom se chtěli o to porovat. Tak samozřejmě to víme, že ta možnost je, ale samozřejmě to je těžký teďka předem předjím a je lepší být v té první skupině a s tou možností hrát od 5. místo. Dívám se, hlásí někdo dál. Pan Dočkal. Já říkám, jaká situace kolem toho Hazičáka, jestli má svůj hrací mančat blize, nebo jak to s ním vypadá? Pavel Zuščák zůstane tady, to, že samozřejmě nebude na soustředění, tam byl nějaký záměr i počtový, kdy si myslím, a to určitě komentuje trenér, kdy jsme chtěli, aby tam byli na lepších terénech a v lepších klimatických podmínkách dva hráči, kteří nejsou doléčeni, je to Tonda Rusek nebo Honza Navrátil a nemá to na to vliv, to, že zůstal tady Matys a Zivčák a odjeli nebo odletěli na soustředění tento týden s B mužstvem taky do lepších podmínek, že by měli z toho z kádru nebo z klubu odcházet. Tak já jenom doplním, že jak řekl Laďa, jednoznačně to byla otázka toho, že máte daný nějaký počet a vycházíte i z toho záměru herního a z toho uplatnění těch hráčů a z postových věcí, takže v tuhle chvíli prostě se nám tam Pavel jednoduše nevešel. Jako, takže je to otázka nějaké aktuální výkonnosti a i toho záměru, který jsme tam měli a proto zůstal tady. Petr Marek. Na premiéra, jak jste spokojený s průběhem té přípravy a jak to mužstvo vidíte tak před zahájením toho jara? Tak ta příprava nebyla úplně typická, hlavně tím, že vlastně hned první týden jsme tam měli vlastně formu herního soustředění v podobě Malta Cupu, 3 ostrých zápasů, takže tam nebyl úplně jako ten klasický prostor na tvorbu té kondice, ale myslím si, že ve finále to nebylo špatný. Pro mě je důležité, pro nás je důležité, aby jsme prostě hlavně směrem k tomu prvnímu zápasu byli plnohodnotně nachystaný z pohledu zdravotního, co se nám jako během té přípravy dařilo. Ten záměr tréninkový se splnil a myslím si, že to mužstvo prostě se vhodně doplnilo.
ať už to jsou kluci, kteří vlastně z Bčka se tam teďka posunuli, nebo zároveň v podobě Ibry Singateha, hráče, který nám může přinést i takovou tu určitou změnu do té útočné fáze. Takže já říkám za sebe, nebudu tady samozřejmě se za nic schovávat, to ukáže až samotná ta soutěž, jako ty první zápasy, ale to možná z mýho pohledu prostě je připravený a tak, jak tady bylo řečeno, ten cíl nemůže být jiný, jako nemůžeme přece v tuhle tu chvíli říct, že nám bude stačit střední skupina, chceme se prostě porvat o to, aby jsme měli možnost hrát poháru Euro. Hodně se mluvilo o golmanech, to znamená, jak jste vyřešili ty golmany, kdo bude teda jednička, a druhá otázka, co Tonda Rusek počítá se s ním, může být naskočil i třeba na části zápasu už teď? Tak ve finále asi velký téma mediální, tady brankáři z mýho pohledu a z našeho pohledu, když jsme si to probírali, tak vlastně jediný možný řešení bylo teďka v tuhle tu chvíli vrátit Mácu do pozice číslo jedna. Tady až odchytal v průběhu podzimu 4 utkání, je to prostě mladý golman, v tuhle tu chvíli tam potřebuje nějakou míru zkušenosti, na to jsme vsadili, na to, že Máca předvede ty výkony, který tady předváděl, ale už v předešlé době, takže potřeba tu důvěru, aby tu důvěru měl, aby tu důvěru cítil, a já věřím prostě, že to bude správná volba a že to ukáže teďka v sezóně. Tonda Rusek, tak je to potřeba vnímat tak, že jasně bylo řečeno vlastně, že ten nerv nebo ta úplná vlastně, ten úplný proces uzdravení vyžaduje něco kolem 12 měsíců dneska. Tuším, že na 9, na 10 dokončuje, takže pořád tam jako má ještě 2 měsíce, protože to jsou fakt postupné kručky a každý ten týden je tam znát. My jsme ho brali vlastně na to soustředí na Meltu s tím, že už jsme chtěli, aby byl součástí týmu, aby jsme případně mu pomohli trošku i mentálně, aby byl prostě, aby cítil, že už prostě na tom hřišti je, že je plnohodnotnou součástí, naskakoval tam do nějakých částí těch zápasů. Teď už v Turecku ne, tam už jsme to chtěli vyloženě směřovat k tomu prvnímu kolu soutěžnímu a vlastně ne nějak tam něco jenom zkoušet. Takže je ve stavu, kdy řeknu, jestli to je 85, 80, 90, neumím úplně plnohodnotně říct. Faktem je, že prostě ještě stále tam je určitý limit v tom, aby mohl plnohodnotně odehrát ten daný zápas. Ale říkám, teď budou následovat další kroky, další nějaká kontrola a věřím tomu, že se co nejkratší době už plnohodnotně zapojí i do toho zápasového režimu. Tak u Honzika tam bylo vlastně původní rozhodnutí lékařský, nebo původní ta diagnoza byla taková, že tam je porušení, zřejmě narušení teda toho nějakého z těch z toho vazivového aparátu kolene, nakonec se to úplně nepotvrdilo, takže měl nějaký týden tam klidový režim, následně se dělala kontrola magnetické rezonance, takže tam se taky neukázalo nějaký velký zranění. V tuhle tu chvíli je ale ve stavu, kdy to koleno ještě 100% není, měl zase s náma ten režim vlastně teďka v Turecku hodně individuální. A teď říkám, během zase týdne, 14 dnů to potřebujeme vyhodnotit a říct si teda jako definitivně, jak se to bude řešit. Tomáš Minarčík. Nabrajte ho, co on říká tomu úkolu, hrát do poháry, jak to vidíte, z toho sezóny, v jarní části. Tak já si myslím, že už tady zaznělo tím, že jsme v horní části tabulky, tak já si nesmysl koukat dolů a jde jenom o tom, aby my jsme ukázali, že na to máme a vydrželi se nahoře. Liberec je trošku vlastně zajímavý soupeř, takže co k tomu prvnímu utkání? Já si myslím, že už to není tak zajímavý, já si myslím, že my už, co já jsem tady, už je to 4 roky, už jsme tam odehráli spoustu zápasů, takže si myslím, že tady v tom ohledu to není už asi nějak zajímavý, ale jde o to spíš, aby jsme to dobře nastartovali a přivezli o tam tu body. Máte asi, řekněme, posilení ofenzivy, Singatek by mohl být výraznou osobností, promítá se to nějak do vaší hry výrazně. Tak já si myslím, že to není jenom o něm, já si myslím, že celkově ta konkurence tady je velká a ten mančaf je kvalitní a budu se zase opakovat, je to prostě jenom na tom, co na tom hřišti ukáže. Petr Marek. Já bych doplnil jenom ten Liberec, takže nevíme, jaký je to soupeř na úvod toho jara Liberec. No, já si myslím, že zrovna Liberec je dobrá prověrka, kort doma, oni jsou silný, takže si myslím, že to bude pro nás velmi těžký zápas a ukáže nám to, myslím, hnedka na začátku, jak na tom budeme. Michal
stal muzikant. No, bylo by pro kabinu nebo pro vás osobně velkým zklamáním, kdyby se nepovedly ty poháry, jak to vlastně vnímáte vy? Tak já si myslím, že to není jenom pro kabinu asi jako... Myslím si, že ten klub celkově by si to zasloužil a myslím si, že ty lidi, co tady dělají, proto dělají maximum. A říkám, už jsem to říkal, je to hlavně o nás, co my na tom hřišti předvedeme, protože tam už asi koukat na vedení nebo na někoho jiného. Já si myslím, že oni proto už udělali maximum a teď je to fakt jenom o nás. Minulý rok to uteklo o kousek nebo o pár bodů, tak je tam nějaké poučení třeba z toho minulého roku? To uvidíme. Je tam poučení vyhrát o dva zápasy víc? Ne, tak já si myslím, já jsem tady byl po posledním zápase na tiskovce a říkám, že my prostě, když to vemu, tak máme ještě zápas dobrou a je to jenom kdyby, ale když to zvládneme, tak si můžeme říct, že to máme dobře rozjetý. Jak se osobně cítíte po té přípravě? Máte dobře naběháno? Tak snad jo, já si myslím, že ty přípravy jsou stejné, takže já si myslím, že tam už tolik změn není a těch příprav už bylo několik, takže si myslím, že to je fakt jenom o tom, jak začneme. Tak myslím si, že začlenil se dobře, ale zase je potřeba tady hned na začátku si říct vlastně, s jakou vizí ten Kuba přichází. Je to hráč, který vlastně hrál, prostě vyhrál, dá se říct, jako v týmu, který hrál na spodku druhé ligy. To znamená, i ty nároky, které tady jsou, tak jsou daleko vyšší. Je to hráč, který je komunikativní, je to hráč, který je pracovitý, myslím si, že je velmi dobře nastavený, ale rozhodně bude potřebovat čas. Já myslím, že nejsem jediný trenér, který říká, že prostě ten hráč, který přijde z druhé ligy a není dlouhodobě jako vyprofilovaný v takovou tu osobnost té druhé ligy, je to prostě mladý hráč, tak prostě potřebuje jedno, dvě přípravní období, aby to všechno pozbíral, ty informace, aby si navykl nějaký herní způsob, aby my jsme ho poznali. Takže z mého pohledu prostě to je hráč, který má předpoklady a je potřeba teďka čas, aby je rozvinul. Ještě prostě zájem třeba neměli. To jméno tady padalo, ale my jsme spíš cílili na hráče, který bude mít ty větší jakoby záběr do té strany víc, takže Spáčela já vnímám spíš jako stopera a Kuba víc má ten přesah do té strany jako halfback nebo back. Tomáš Minerčík. Co trenér říká na Liberec jako vodního soupeře? Tak já jenom tady asi podpořím ty slova Radimova, protože Liberec si myslím, že hlavně v tom závěru té části podzimní ukázal tu sílu, konfrontovat, byl schopen porazit domácím prostředí 3-0 Plzeň, potřeba si uvědomit, hrál velmi dobrý zápas ze Slávy, takže z mého pohledu po takovým dobrým začátku a pak tam měl takovou pasáž, kdy trošku jim spadl řetěz, tak si myslím, že pak se jim to podařilo velmi dobře nahodit a ten závěr měli dobrý, takže já ho vnímám jako silného soupeře, ale říkám, pokud my chceme hrát nahoře, tak my se tady na to jako nemůžeme úplně dívat. Stejně ty mančafty potkáte všechny. A velmi dobrá prověrka prostě na začátek. I příprava se jim podařila, ty zápasy jsme měli možnost některý vidět, takže čekám prostě vyrovnané utkání a rozhodnou maličkosti to. Tady asi nic jiného, k tomu není co říct. Petr Marek. Vy jste vesměs pochvaloval tu přípravu a tak dál. Bylo tam něco, co vás třeba trápilo? Tak bylo tam samozřejmě. Já teďka jsem si pochvaloval hlavně z pohledu, říkám, toho zdravotního stavu, který tady dlouhodobě takhle nebyl a drželi vlastně hráči v průběhu té přípravy, ale určitě, tak jako chtěli jsme to zvládnout líp i výsledkově. Když si vezmu ten zápas a trápil nás, jako bych řekl, víc finální fáze ve smyslu větší produktivity a vytvoření si více brankových příležitostí. Jo, na druhou stranu jsme inkasovali, potřeba říct, když hodně těch branek padalo jako ze standardních situací, kdy ještě na to jsme měli nebo máme nějaký čas, ale zase říkám znova, že byl jsem zklamaný třeba z toho z výsledku z Kroměříží, nezvládnutý zápas, pak teďka vlastně poslední generálka proti Vejle, i když to byl jako kvalitní soupeř, tak jednoznačně jsme měli vyhrát to utkání. Jo, takže prostě výsledkově i s předváděnou hrou v některých fázích, samozřejmě tam jsou rezervy, ale celkově z toho přístupu a z toho, jako to, co cítím z toho mužstva, tak já věřím, že prostě to ukážeme v Liberci. Stejně ta příprava v tuhle tu chvíli pak pozbývá jakoukoliv platnost. Všechno bude směřovaný a odvíjet se od toho, jak bude uspějete. Pane Helpe, jak se vám podařilo nahradit Ondru Zmrzlýho, který byl platný do ofenzivního čísla 3+5? Tak to ukážou až ty zápasy teďka samotné. Další, že jo, protože teďka těžko soudit. A je potřeba si uvědomit stejně, jak jsem říkal ke Kubovi Elblovi, prostě odešel hráč, který z mýho pohledu byl v danou chvíli prostě nejlepší hráč v tom na té pozici v lize, v soutěži. Těžko, řekne se, každý je nahraditelný, ale pak máte druhou věc, jako do jaké míry. Takže
Takže dlouhodobě tady čekal vlastně Jirka Sláma na tady tu příležitost, teď ji dostává, teď minimálně v tom úvodu, takže já věřím prostě, že i když to je typologicky trošku jiný hráč, takže zas má prostě tomu týmu co nabídnout a taky vlastně nebyl teďka dlouhodobě jako v tom zápasovém mistrovském zápřahu, takže taky čekám, že třeba ty 2-3 zápasy nějakým způsobem se s tím možná ještě bude rovnat, ale prostě je to hráč, který tady má dlouhodobě čekal na tu příležitost, teď ji dostává, tak já věřím, že to chytne a že se nám podaří tu díru zacelit. Pane Mináři, měli jste víc nabídek na obraz Mužlího nebo jenom Slávia? No, měli jsme jenom Slávii. Vlastně ve Slávii jsou 4 odchovanci Sigmy, když se na to tak díváte, tak říkáte si, že to děláte dobře, že hrají v tomhle top týmu českým, anebo byste radši viděli přímo zahraničí, nebo o čem to vlastně vypovídá? Tak samozřejmě asi každý by chtěl udělat transfer napřímo, ale bohužel dneska to vypadá, že spíš ta cesta jde tady přes ty kluby, ať je to Sparta, nebo je to Plzeň, nebo je to Slávie. Je to zhoda okolností, kdy jednu dobu se říkalo, že víc nějakým způsobem jsme etablovali ty hráče směrem na Plzeň, dneska to zase vypadá, že to je spíš etablovaný na tu Slávii. Myslím si, že na to, aby ten hráč mohl jít přímo z klubu do zahraničí, tak to chce, aby jsme opravdu ty předkola prostě hráli těch pohárů, protože pokud jich nebudeme hrát, tak je malá pravděpodobnost jako toho zahraničí a spíš víc procentuální je tady přes ten daleko silnější klub v Čechách, ale pak, když tam je potom dobrá participace zase z dalšího transferu, tak jak to bylo u Zimy nebo dalších kluků, tak si myslím, že to není špatná cesta. Vlastně do Slávy nemůže být váš asistent Lanker, protože už máte to vyřešeno do za něj? Ne, v tohoto chvíli to ještě vyřešený není. No, já to myslím, že to bude otázka, možná nebude to ani otázka podle mě jako teďka nejbližší dní nebo týdnů, prostě bude to otázka asi dlouhodobější, budeme chtít prostě, aby jsme to zvážili dobře a aby skutečně ten daný člověk prostě byl posilou ve všech těch ohledech, který na to máme. Tak je to ztráta personální, že je to další minus další člověk, takže se to na vás nabaluje trošku víc práce, ale myslím si, že se o to podělíme, že to zvládneme jako a je to ztráta spíš jako pro takovou tu vazbu kabina, trenérský tým, kterou tam měl Milan vybudovanou, takže z tohohle pohledu, ale říkám, ztráta to je vždycky, protože generálizák čítá nějaký počet lidí a dělíte se o tu práci, takže v tohle pohledu jako je to náročnější, ale zase nemá podle mě smysl teďka jako narychlo něco řešit a nemít to promyšlený a potom zjistit, že to úplně nefunguje. Pane Mináři, aspoň odhalit nějakou základní vizi, se kterou ta americká společnost oslovila, s čím bych chtěla vstoupit? Ale já to je to, o čem jsem Michale mluvil. Já k tomu nedokážu nic říct, protože žádné jednání neproběhlo. Až proběhne jednání, tak potom k tomu můžu něco říct. Jo. Já mám informace jenom ty, že prostě ten zájem nějaký mají, že oslovili více do klubů, co se týká tady jo, po republice nebo aspoň v našem okolí. A nějaké jednání proběhnou a tam se dozvíme a určitě nás seznámí jako s jejich nějakou představou, jak by si to představovali. Takže opravdu na to teďka neumím odpovědět, protože nemám co. Tak spokojenost tam určitě panuje. Myslím si, že jak Štěpán Langer, tak vlastně Honza Fiala, tak i Moses a Máši, všichni vlastně tři, pustím to dobře, vyjmenoval jsem všechny, tak vlastně ukázali ten přínos. Ukázali hlavně to, že ta druhá liga dává smysl z pohledu toho, že se adaptují víc na ty nároky, víc na ten fyzický fotbal a prověří je to daleko líp. Myslím si, že takovou tu adaptaci asi nejlíp z nich zvládl Štěpán Langer, který mu šel velmi dobře i ten turnaj na Maltě, jo, ale pořád já to beru vždycky, jako, no, bereme to jako s rezervou, přece jenom je potřeba vidět to z pohledu toho, že potom ty zápasy, tam vstupuje takový ten podíl i, nebo zásadní podíl toho mentální připravenosti síly, prostě nějakých věcí, automatismu a tak dál, takže určitě to na další práci, ale za mě ani jeden nesklamal. Spíš bych řekl, než že klepe na základní sestav, tak bych řekl, že zvýšil tu konkurenci, o které mluvil i Radim, na těch dalších postech a tlačí na ty další hráče. Takže z mého pohledu to má hlavně teďka v tuhle chvíli
ten největší dopad na to, nebo přínos ve smyslu toho, že se rozšiřuje zase ten počet hráčů, kteří jsou schopni přinést něco, nějakou změnu do toho herního způsobu, protože každý z nich je trošku jiný. Věděli jsme, že na podzim jsme měli problém jakoby s rotovým hráčem, pár Lukáš Uliš, těžko jsme ho nahrazovali tím, že chyběl Tonda Dusek, dneska je tam Honza Fiala, je tam Singatech, jo, nabízí se Amáši do stranové pozice, který zase tam ukazoval se hlavně v těch situacích útočných velmi dobře. Má tam trošku problémy v té defenzivě, jako bude na tom makat, ty kluci pracují prostě, takže za mě jsou dneska na dobré cestě. A jak je na tom Filip Novák, měl podle mě nějaký zdravotní problém po tom posledním zápase? Jo, tak Filip tam má určitý problém s rukou a já zatím věřím, pevně věřím a myslím si, že to nebude nic, co by ho mělo jako zásadně omezit směrem k tomu sobotnímu zápasu. Takže jiný zdravotní problémy tam nemáte? Tak tomu prvnímu zápasu, kromě samozřejmě Drobný problémy jsou všude, jako, ale není to nic, co mělo být naprosto zásadního, takže bychom si dneska řekli, jo, chybí nám 3-4 hráči. Nějaké drobnosti tam jsou, ale zase říkám, není to nic, co by nám mělo ty hráče vyřadit na nějakou další dobu. Můžu ještě naradit, jestli už to tady jako padlo, že příprava je jedna věc, místák je druhá, ale přece jenom poslední 3 zápasy se nepodařilo vyhrát. Vnímáte to nějak jakoby v kabině, je to trošku třeba problém, nebo je to nepřipouštíte nějak? Tak já si myslím, že se nepovedly výsledkové, jako tak říkal ten v tom posledním zápase, tam se měli do šancí, ale na kdyby se nehraje, takže já věřím, že bude platit to slovo, že když se vám nedaří v přípravě, se vám daří v lize. Ještě pane Mináři, ten věkový průměr kádru, mě to připomíná trochu Slovácko, apel na úspěch, ale on Slovácko není možná tak zahrostná, neprodává tak dobře jako vy, ty mladé, tak neznepokuje vás trošku, že nic proti Radimovi. Těch 30 je tam až moc, že po Ondrovi, rozhlejem, jako tam nikdo mladý se neklube, že se nabízel na další zhodnocení. Tak já už jsem to říkal minule, ten určitý záměr byl, aby jsme tuhle jako sezonu byli třeba starší, aby jsme zůstali v tom složení, když se nám podařilo uhrát to umístění do té šestky a věřil jsem tomu, že když to mužstvo bude pospolu, že bychom z toho mohli třeba to předkolo jako vytáhnout. Samozřejmě je to poplatný tomu, že tam třeba zrovna teďka není tolik třeba těch chlapců, těch mladších, ale nicméně taky víme to, že pokud si na něco nešáhneme tuhle sezónu, tak tam budeme se trošku malinko razatněž do toho jako vstoupit, jo, takže, ale je tam teďka, je tam Honza Fiala, je tam Lanži, je tam Mladej Almaši, kdo tam ještě na nikoho nezapomenu, takže už zase se to malinko, jo, už malinko zase se to tam, jako ti hráči se posouvají a uvidíme, kam ta jarní sezona bude směřovat a pokud by se nevyvíjela tak, jak bychom si představovali, tak je asi velmi na snadě, že ti mladší kluci zase začnou stávat, jo, víc těch příležitostí, tak aby se etablovali a aby jsme zase třeba nachystali na stejný režim třeba tak ty kluci, kteří tady má jako odešli. Takže my to teďka víme, byl tam určitý záměr. Můžeme říct, že momentálně, ať je tam bodový odstup nebo není odstup, se to jakž tak zatím jako daří, ale musíme pro to udělat daleko víc, aby jsme se tam v tom postavení udrželi a aby jsme si šáhli na to, na co bychom si chtěli šáhnout. Když by nám to během jara někde ujíždělo, tak se může stát, že budou třeba dostávat víc příležitostí ti mladší kluci, ale to už jako strašně jako předbíháme. Ale toto jako asi je popsáno dobře. Zvolili jsme nějakou myšlenku, s tím jsme do toho šli, uvidíme, co z toho vytáhneme a pak tohle bylo A a B je to, že pak tam musíme zase posunout ty další kluky, kteří by se měli z Bčka etablovat dál, pak když je prokážou i to v Bčku tu výkonnost, protože co si budeme vykládat, asi po minulé sezóně nemohli být moc nadšení a říct si, že můžeme 5 nebo 6 hráčů posunout do Ačka, že budou prostě hrát, ale každý ten vývoj má jinak, jo, jako zmrzka, jo, to veznu, já nevím, 2 roky zpátky, samozřejmě levák, všechno a asi jsme tam všichni viděli určitých nedostatků, možná takových zbrklých, nějakých stresových, jo, kdy jsem to kolikrát s tím Indrou, když jsme se o tom bavili i dříve, jak to cítil, jak on ho vnímal. A najednou tohle jako půl sezonu mělo dobrou.
si by dokázal zase na hře zopakovat, těžko říct, ale asi v pravý čas měl výkonnost a v pravý čas odešel, si myslím. Já si aj myslím, že se to na jednu stranu se to sešlo a na druhou stranu jsme od toho jako očekávali ty pozice, jo. Chtěli jsme samozřejmě ofenzivního hráče, chtěli jsme jako útočníky, že jo, tak jsme tady měli tu Prešus, který už odešel, který to nějakým způsobem zdravotně nedával. Máme tady Muritalu, který nám to celý jako promarodil a sám jako tichna zjistil, že asi zřejmě mu tady trošku jako tak i svým živobytím jako pšenka nepokvete, stýská se mu, jo. Takže po každý tam u toho můžou být nějaký problémy, jo, ale já bych neřekl, že bychom se chtěli vyloženě vydat jako touhle cestou, aby jsme třeba těch kluků tady měli víc být. Když jsme měli, já nevím, tady sezení s fanouškama, tak zase někdo tam jako křičel na nás ze zvrchu, proč tady nemáme žádný tyhle kluky, jo, jako třeba jak ve Vyškově, a nechceme třeba, aby zase šli úplně touhle cestou, je to spíš podle postu. Jo, ono zehnat útočníka je strašně těžký, měli jsme tu dva, jo, teď jsme si vypůjčili od Slávie jedného, protože si myslíme tím, dokud není Tonda Rusek, že tam potřebujeme mít trošku velkou konkurenci, myslím si, že i na něho zase ten přechod bude jako chviličku, jako mu to během jara trvat, jo, takže vyložený záměr to není, je to podle postu a taky vidíte ty vlny, jo, jako přišel Dele a odehrál tam, já nevím, před rokem a půl krásný zápas, třeba dal góla v Plzni, už jsme si mysleli, že si budeme chystat, ale prodělal tady prostě letní přípravu a dostal se do takového stavu, kdy chodil za trenérem, prostě, že nohy tvrdý, musel odcházet z tréninku a všechno a prostě zastagnoval nám, jo, a teď se třeba hůř do toho dostává, vyskakuje nám tam zase mladý Amaší, ale jak sám trenér říká taky, jo, prodělá tuhle přípravu ještě hodně mladučkej a už taky cítíme, že malinko v určité fázi je toho moc, tak jako, ale vyložený ten trend to není, je to spíš hledání jako postově třeba to, co nám chybí, na co nemáme, já nevím, v rámci možností v Česku nebo na Slovensku, tak je to spojené samozřejmě s tou ekonomikou. No. Tak jako ono je to, jako se mnou je to těžký, jo. Tak si někde psal, že jsem tady 10 roků, ale já nejsem zatížený ani holicí, nebo říkám to dobře, nebo prostě, já tady nemám s nikým nic jako ve špatným, jestli se dá spolupracovat. Když jsem tady přišel, tak jsem s panem Dostálem spolupracoval normálně, dříve to tady asi nějak takhle nešlo, s Frantou Jurou bych taky spolupracoval normálně, ale já tam furt cítím jako tu rivalitu. Já ne, ale ti lidi kolem mě tam cítí. Teď je tam Balci, který zase mě třikrát, čtyřikrát do týdne telefonuje, třikrát ho mám tady na kávě, je to zase Sigmák, jo, a, ale z naší strany ta snaha spolupracovat bylo bez ohledu na to, jestli tam bude Balci nebo tam bude někdo jiný. Adam s Laďou Rudíkem, že jo, jo, prostě kolem dětí. Já si myslím, že bychom měli spolupracovat a měli bychom dobře spolupracovat. Proto i z naší strany je to teďka, bych řekl, takovej favor v tom, že jsme udělali výměnu, ale plus jsme k tomu dali ještě hráče jedného na hostování, protože oni to cítili, že ho prostě potřebují. Já neříkám, že my bychom ho nepotřebovali, dobrý, ale máme tady ještě Džadžu, jo, je tam Franta Matýs, jo, může to i Vojta Křišťál třeba na tom stoperovi zahrát, takže třeba spíš si poradím. A jestli máme tu spolupráci nějak nakopnout, tak jsme my tomu šli trošičku, bych řekl, víc, tak jako naproti tomu jsme k tomu šli víc, aby jsme tu sportovní stránku mezi náma daleko víc propojili a spolupracovali jsme, protože já říkám jednu věc, může se stát cokoliv, ale pokud jsme v režimu, v kterým jsme, tak vemte si teďka, když třeba se podíváme jako na dorost, momentálně není v také komfortní situaci, jak třeba býval, a to jsme zvyklí, že se točí kolem třetího, čtvrtého místa.
Pak je další věc, o čem jsme se bavili před chvilkou. Jestli ti kluci teďka po téhle sezóně třeba 4-5 jich nebude vám už a nebudou už naskakovat v lize, tak co první budou dělat? Manažeři a všichni budou chtět jít na hostování někde do ligy. A my když uhrajeme druhou ligu, tak čím doplníme z dorostu, tam ta kvalita tolik nepůjde. Takže ono se klidně může stát, že třeba já nevím, za rok, za dva, za tři nemusíme hrát tu druhou ligu, protože nebudeme mít ten počet těch mladších hráčů, který by uměli hrát. A oni někde tu druhou ligu třeba potom v budoucnu musí hrát, jo. A kde jinde, než tady za rohem, jako v Prostějově, jo. Takže samozřejmě, já bych si přál, aby tady byla, já nevím, druhá liga Bčko třeba 10 let, ale já si myslím, že nebudeme mít tolik každý rok toho potenciálu v té mládeži nebo v těch dorostů, aby jsme řekli, pět jich přišlo do Ačka a pět z dorostů jich půjde hrát druhou ligu. Teď víme, že mají problém hrát někteří třetí ligu jako z dorostů. Jo. Takže ano, já si myslím, že je správné, aby jsme spolupracovali s Prostějovem. My jsme to vždycky takhle nějakým způsobem chtěli, možná, že tam je Balci, je to o to ještě jako třeba jako, jak je to líp, protože je víc vázaný jako na tu Sigmu a já si myslím, že by to tady mělo být, ale jako kdyby postoupil, já nevím, Uničov do druhé ligy, budeme spolupracovat s Uničovem, protože s panem Nezvalem, když si řeknu, že tam sněží, tak se tam nebudu ani dívat, že si tam sněží, ona tam bude sněžit, jo, takže tak asi takhle k té spolupráci. Myslím si, že je správný, že bychom měli spolupracovat. Jo? I když teď je to samozřejmě, řekne Franta, ty jsme těžko můžeme být partneři, když ty máš Bčko v druhé lize a já mám Ať a zachraňujeme to obojí dvojí, co si budeme vykládat. Jo? To prostě otázka jednoho a půl zápasu a celý se to může vytočit. Že? Já myslím, druhý kolo hned tam hrajeme, takže může to být jinak. Ale říkám, my jsme tomu šli teďka naproti, že jsme se domluvili na nějaké výměně, protože to si budeme vykládat, asi ani jedna, ani druhá strana, aby jsme neměli na to, aby jsme kupovali oni Matouškami, aby jsme kupovali Elbla. Tak jsme si to vyměnili a ještě jsme tomu dali něco do foroty, aby jsme opravdu dali najevo, že chceme spolupracovat. Tak hlavně je to typologicky odlišný typ hráč, takže to není jenom o tom, že musí hrát Juliš Singatech, je to, nám to dává, otvírá víc jakoby možností. Jednoznačně je to prostě tou typologií rychlostně vybavený, nebo velmi dobře rychlostně vybavený hráč, pan Fuxa volá. Někomu volá pan Fuxa. Pan Marko Letadlo musí to dávat. A určitě si můžu představit variantu, jak jenom s Julišem, tak jenom se Singletechem, tak i vlastně nám to dává možnost hrát, že by mohli být tam společně. Takže tady si myslím, že tohle to není otázka toho, jestli můžou, ale spíš otázka typologie soupeře a zvolené taktiky od nás. Takže pro nás je dobrý, že v tuhle tu chvíli, jak řekl Laďa, už tady zaznělo několikrát, ti kluci opravdu, že přijdou z té druhé ligy, tak prostě chvilku jim ta adaptace trvá. Ten Ibra to zatím zvládá velmi dobře, jako na moje očekávání velmi dobře, ale pořád je tam jakoby takový ten otazníček těch kluků, jako jo, jednou, dvakrát vám nepůjde v základní sestavě, musí tam naskočit, musí to obhájit, jo, a pak už jsou, tam se může trošku ta výkonnost třeba malinko se sníží a tak dále, jo, aby měl stejné nastavení, stejně pracoval, takže tam ty rizika jsou, ale v tuhle tu chvíli fakt jsem jakoby rád, že se tohle to povedlo, že se tohle by podařilo domluvit a že ho tady máme, že dneska prostě je to hráč, který může přinést tu ofenzivní kvalitu. No. Už nevidím nikoho, jdu se ještě Michal. Ještě možná bych se dotáhl na Martina Pospíšila, on sám cítil, že to na podzim nebylo úplně ono. To cítil dobře. Podařilo se ho teďka dostat nějak do nějaké formy, nechte toho s tou pozicí, jako já to pořád tady slyším, že jako Martin bude hrát tam, jako kde řeknou trenéři a tam bude prostě hrát dobře, jako jo. A jiná varianta není prostě, jo. Takže my se o tom spolu bavíme, Martin ukázal v přípravě zápasy, kdy byl velmi dobrý a ukázal v zápasy, kdy byl velmi špatný zase, jo. Takže je to fakt jakoby o té stabilitě výkonnosti, o tom, že dneska, když se bavíme do toho středožiště, je tam Brajťák, je tam Denis Ventura, je tam prostě Pospa, může tam klidně Filip Zorvaný do nižší pozice, jako vypadal taky v některých částech zápasy, je tam Dele, je tam konkurence, prostě budou hráči, kteří v danou chvíli budou mít nejlepší aktuální výkonnost a my to budeme cítit. A není to jako pozice, prostě je to střední half a musí si s tím poradit, jestli to bude osmička, šestka, jo, víme, že asi úplně se necítí v té vyšší pozici, OK, jo, ale jinak je to o tom, aby byl stabilní, aby byla stabilní výkonnost zápasová, to on ví, ty nároky zná.
A já jsem rád za to prohlášení, který tady udělal na začátku, ale ušel si na sebe bit, že jo, jako OK, tak jako budu ten nejlepší Pospíšil, bude vzdát maximum a teď to musí ukázat na tom hřišti, ukázat na platí jenom hřiště, nic jiného vás nezachrání, takže já mu věřím, ty poslední dva zápasy ukázali, nebo respektive naznačili ten potenciál a ta naše očekávání naplnila, ale musíte ukázat ostrým zápasem. Já bych to trošku doplnil, dej jste na něho přísnější než na ostatní. Ne, určitě ne. Nebo možná tím, že máme k sobě blízko, on takhle vypadá, že já jako tady držím Pospíšila pod krkem, ono možná to ani jinak nejde, protože on té volnosti měl jakoby ať už dorostu, nebo pak v Polsku jako asi dost, takže jako říkám, musí přistoupit na ty věci, které po něm chceme a které víme, že nás týmově dovedou k tomu cíli. Jo, není možné, abych po Bráťákovi chtěl jednu věci jako a ne. A byl schopen to plnit a Pospovi najednou někomu jakoby ulevoval. Jo? Samozřejmě má přidanou hodnotu v té ofenzivě, ale já mu říkám OK, taky, ale ukažte. Tak kolik má jako dneska, když si to vezmeme, kolik má branek, jako Pospa střelený za podzim, kolik má asistencí. Že jo? Takže vždycky je to něco za něco. Juliše, vy jste taky někdy jako plácnul po zadku jako v momentě, kdy vám vypadne z pressingu nebo něco, ale dává vám góly. Takže prostě nějak ten hráč musí mít přínos pro to mužstvo. Jako. No a takže to jsou věci, na kterých prostě říkám, pracujeme, to je dennodenní práce a video a všechno, a komunikace s tím Martinem a nejsem na něj přísnější, nemyslím si. Myslím si, že když bude hrát tak, jak my si představujeme, tak nebude mít absolutně žádný problém. Tak tam je otázka, ještě si ho nemáte radši než ostatní hráči. To? Jo, pozor na to, jako, jo, že jste tady do něho zamilovaný vás víc než toho, ale ten trenér to musí brát jako z pozice reality nějaké, že? Taky tam může něco být, že jo? Někdy se máme rádi víc, někteří míň, ale to patří k tomu, že jo? Jestli se můžete zeptat, hledali jste golmana přes zimu, protože trenér si to říká, že bylo mediální téma, ale to téma bylo vytvořené kvůli jejich chybám. Já jsem to neříkal ve smyslu, že vy jste ho vytvořili, ale tím, že se to řešilo, že jo, tady, protože prostě tam ty chyby byly, ale Vladě asi tady na to... Ne, tak nic, radši. Jako, tak debat bylo strašně moc, jo, to... Já prostě nebudu zakrývat, že jsem byl z toho rozčarovaný, jo, takže... Na druhou stranu je tu trenér, má svůj realizační tým, těm lidem věří. Tak vykládají, kdyby to bylo tak, jak vykládají, že Minář, vole, to něco Jukovi tohle, tak si prosadím a dotlačím si, já nevím, já vždycky říkám jméno Tondu Vranku, to mi tak vždycky jenom napadne Tonda Vranka, jo, ale prostě přeli jsme se, diskutovali jsme strašně moc, protože jako prostě za sezónu a půl těch chybilo strašně, ale strašně moc. Já jako, teď přece každý má právo prostě nějakým způsobem, ať je to hráč jako, nebo brankář udělat nějakou chybu. Ale když jich vytočíte víc a je jich tam tolik, že jo, tak samozřejmě teď nad tím přemýšlíte. Jo, takže no nic, nemá cenu to probírat. Diskutovali jsme, moc jsme diskutovali, bavili jsme se o tom, jestli někoho nedat na hostování, přivízt někoho, nebo přivízt létě, nebo budeme věřit znovu těm, kteří tady byli a už nějakou kvalitu. Samozřejmě oni nejsou hloupí, ti kluci to kolem sebe jako čtou. Ti kluci samozřejmě můžou slyšet i někdy Mináře, který řekne, že to je v prdeli, jako, že protože už nevíme, koho tam máme dát, protože chybujeme. Takže pro ně to taky není jednoduchý. Já sám jsem z toho takovej, kde nad tím přemýšlím, jestli to bude stačit, nebo to nebude stačit, ale jestli to stačilo předtím a tu kvalitu oni prokázali, tak trenéři věří tomu a já tomu věřím taky, že se prostě zase vrátí ti kluci zpátky do toho, jestli začne jeden nebo druhý, že tu kvalitu prostě potvrdí, ale jako téma to bylo velký. No. A za Kedbra jste něco dostali, nebo to je spíš v rámci jako dobrý vztahu? Ne, tam jsme to řešili jako otázka Singateho, protože oni ho nechtěli dát díl než na půl roku, pak ho chtěli stahovat a další věci a prostě tam jsme to řešili tak, aby tady ten chlapec aspoň rok nám tady pomohl, protože si myslíme, nebo já jsem si myslel, ať chceme, nechceme, je šikovnej, ale jakýsi přechod z druhé na první ligu tady bude, on nám pomůže a jsme přesvědčeni, že třeba na ten podzim nám pomůže ještě víc. Jo.
A v ten moment, kdyby to mělo být asi jenom, že by tady měl být půl roku, tak by Milan prostě šel až po dvouměsíční výpovědní lhůtě, protože jinak to nešlo. Muselo to být taky trošku férový směrem k tomu Saňákovi, jo, protože jo, jednoduchý říct, my bychom chtěli Sandyho a Sandy zkusí to tam nějak domluvit, ale doprkvat, že si něco chci, tak přijedu na jednání a jednám o někom. Jo. A tam v těch případech, to, ať to byl Sandy, to takhle takový nebylo, ale tady jsme aspoň udělali nějaký, nebo jsme vymysleli nějaký model, aby to nebylo, že takhle vezmeme, já nevím, našeho trenéra, takhle ho tam někde prostě dáme, protože, no, jak říká můj táta, když půjdeš do obchodu, bude ti chybět koruna, dá ti někdo rohlík, nedá. No.